No moment, moment, moment. Co tady děláš? Beru ti trenky, vole. Jo? Jak to, že nejsi na trailu? Je tam zima. Je tam zima. Ohřívám se tady o pračku. Vysvětli našim kamarádům na Hero Hero, co se stalo, proč jsme tady, proč nejsme v horách. V horách se zhoršilo počasí a začalo tam sněžit. Spousta lidí se to rozhodla přejít, ale my jsme si řekli, že nám to za to asi nestojí, že chceme mít hezký výhledy. Od včerejška prší, takže jsme si řekli, že si dáme dva dny ve městě, odpočineme si a vrátíme se na trail, až bude hezký počasí. To rád slyším. Tak dáme jídlo, nebo dáme burgřika? Filipe, prosím tě, řekni nám, co jsme tady teďkom dva dny dělali. Tak byli jsme se najíst jednou, dvakrát, vlastně prakticky už dva dny žerem v kuse, no. Už nic jiného neděláme. Dáváme se dohromady a zítra už budeme zpátky na trailu. Oh yeah. Filipe, kolik jsme dostali na ten nákup tašek? Ale na každý produkt tak zhruba 4 tašky. Myslím, že mám v rukách jenom tašky. Ještě nákup byl taková menší ekologická katastrofa, když se podívám, kolik máme plastu a kolik jsme to koupili. Filip, když viděl tu slečnu, jak nám to balí, tak... Myslím, že bume, jo. Máme fakt o 10 tašek víc, než bychom potřebovali, no. Jakože banány v jedné tašce, jabka v jedné tašce, no. Ale co to, kde mám za nezečkavce? Filipe, co to máš? Tak bez cibule, chipotle, jak jsi spřála. Děkujeme, že jsi dokoukal video až do konce. Pokud by tě zajímalo, kde právě teďkom cestujeme a chtěl by se zkoukat na každodenní záznamy z našich cest, tak mrkni na naše Hero Hero. Také tam soutěžíme o různé ceny, jako třeba stán, spacáky nebo pohledy z cest. Tak se mějte fanfárově, pa pa! Ahoj!